se Břetislav Růžička a Legolas. 13letý Valach Polybertus. Ryzák. Tady nám představuje Břetě Růžička a oba společně reprezentují jezdecký spolek Rtyně. Připraví se Kristýna Razumová, Markéta Šilíková, Tereza Chalupová, Anna Hartlová. 4 trestné body, čas 66-19. V první fázi parkouru. Mami, mami. Hezký, paráda! Super, ale... Teď bude se zvedat Kristýna Razumová, Alena. Jezdecká skáčka by. Kristýna Alena je 13letá. Já čekám ještě na hodnocení. Připraví se Markéta Šilíková, Tereza Chalupová, Barbora Muříková, Břetislav Růžička. Po obou bezchybných fází ve druhé fázi čas 27.92 a vy, kteří sledujete průběh tohoto závodu, tak v této chvíli víte, že lídrem této soutěže v této chvíli je Břetě Růžička. Ty vole, dobrý!